krásný energický den. Dnes se s vámi podělím o Eurotrip Brno, sever Itálie, Benátky s elektromobilem Tesla Model 3 a zpět. Sledujete kanál Elektrodet o radosti z elektromobility. Auto jsem před výjezdem z Brna nechal plně dobít, ale těsně před vyjetím. A teď si ukážeme, jak do auta dostanu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tašek a ještě nějaké drobnosti. A to ještě děti mají svoje batušky, ty si dají dovnitř. Model 3 má překvapivě velký a relativně praktický kufr. Co na něm úplně miluju doslova, je tahleta část, kdy tady máme pod tímhletím Secret Weekem takovou velikou vanu a tady se vám vejde spousta věcí, které jednak nechcete, aby byly třeba na očích a hlavně vám nebudu poputovat po tom kufru. A few moments later. Do kufru se krásně všechno vešlo, tady je spousta místa na spoustu krámů, kde by bylo potřeba a ten přední kufr mám jenom na takové ty standardní věci, jako třeba kabely a mohl bych ho využít, ale vůbec nepotřebuju. Těch 540 litrů toho objemu, který se do modelu 3 vejde do zavazadlového prostoru, je zcela dostačující pro 4-5členou rodinu. Jedeme v sestavě nejmladší, prostřední a vepředu nejstarší. Před nejmladšímu k nohám dáváme věci, které potřebujeme mít v autě. A vidíte, že máme nachystaný teda pro všechny bezpečnostní vesty, tak jak to má být, že mají být nachystaný v autě, kdyby se něco stalo. A do dveří auta se do všech dveří vždycky vejde 3/4 litrová až litrová lahev. Po usednutí do modelu 3 se zobrazuje můj kalendář a tady dáme autu vědět, že má navigovat do místa, do kterého jedeme. Tak a vidíme, že auto nám naplánovalo cestu tak, že je to 719 km, hodinu 10 pojedeme, budeme dvakrát nabíjet v Rakousku 15 a 25 minut a potom přijedeme do Itálie a budeme mít 17% nabito. Tak vyjíždíme, máme 100% nabito, což jsem těsně teďka vypnul to nabíjení těsně před jízdou a je 9 hodin 31 minut. Jdeme na autopilota a děti mě požádali, abych tady zapnul fialový mod, kdy vám to hraje muziku a mají děti nějakou zábavu. Teď jdeme pro změnu po Marsu. Jenom komentář k té skleněné střeše. Musím říct, že je výborně udělaná v tom smyslu, že ona propouští to světlo trochu, ale nepropouští to teplo. Prostě vás tam není to tak, že by vás to v létě jako pálilo do hlavy. Nad plánováním v České republice občas zůstává rozum stát, to znamená, uděláme přeložku silnice první třídy a pak ji na několika místech budeme opravovat tu přeložku. Zastavujeme na hranicích s Rakouskem, nalepujeme dálniční známku, protože ta je v Rakousku potřeba i pro elektromobily. Po hodině jízdy máme 15 kWh na 100 km spotřebu. Auto teďka ukazuje 84% baterii a odhaduje, že až dojedeme na první nabíječku, tak tam bude 23%. Pomalu jsme se propletli zácpami ve Vídni a vyjíždíme směrem na Graz. Auto hlásí, že má 61% nabití a hlásí, že dojedeme na tu první nabíječku s 27%. Dcera mě upozornila, že se nějak prodlužuje doba, kdy máme přijet na tu první nabíječku. Já jsem bohužel špatně odbočil, protože nemám rád u navigace, když na mě mluví. A nevšiml jsem si, že jdeme špatně, takže jsme 44 km zakufrujeme. A poučen jsem teďka zapnul, aby na mě navigace začala mluvit na těch dlouhých cestách. Sjíždíme z dálnice k prvnímu superchargeru. Tak přesně za 3 hodiny jízdy máme 20% baterky, jsme na superchargeru Kapfenberg. Ujeli jsme 337-338 km a auto hlásí spotřebu na tom prvním úseku 16,2 a jeli jsme tedy dálničních 130 km v hodině. Vezmete tady ten CCS konektor, zmáčknete tlačítko, tady se otevře port,
pořádně zastrčíte a auto začne nabíjet. Tak zhruba za 20 vteřin auto začne nabíjet a tady vidíme, jak to postupně říká nám v rámci plánování trasy, že tady máme být 20 minut na té nabíječce a vidíme, že budeme nabíjet nějakým výkonem na začátku nějakých 117 kW. V téhleté lokalitě je hned 12 těchto nabíjecích stojanů a jak vidíme, tak jsme tady zatím dvě Tesly, v ten daný moment tady nabíjíme dvě Tesly a rychle by se tady dobíjelo 6 a pomaleji až 12 vozů. A tady za námi je launch, je to prostě menší prostor, kde se vejde, já nevím, třeba 8 lidí si tam může odpočinout, je tam klimatizovaná místnost, můžete si tam koupit nápoje, je tam internet. Tesla launch. Maminka nám na cestu nachystala zeleninu a řízky jako správné české rodině. Už máme po 20 minutách nabito na to, aby jsme do příští zastávky dojeli s 19% baterie a byly tam 25 minut nabíjení, takže můžeme vyrazit. Vyjíždíme s 68% a měli bychom k další nabíječce dojet s 23%. 16.01 jsme dorazili do Villachu na Supercharger. Přesně podle plánu, měli jsme 26%, teď už jsme nabili plus 4 kW, nabíjíme rychlostí 758 km za hodinu, 115 kW a na té trase teďka poslední 196 km jsme měli spotřebu 14,8 kWh na 100 km. Tady ve Villachu je 8 supercharger stání. Vidíte, že jsme tady sami a tady takhle přes přechod je restaurace, kam se můžete jít občerstvit a odskočit si. My jsme si s dětma dali zmrzlinu, odskočili se, tak máme 45 kW nabito, autoukoze 88% a byli jsme tady půl hodiny. A do destinace přijedeme a budeme tam mít 29%. Tak jako na českých dálnicích, i na těch rakouských a italských je spousta zúžení. Tak do Benátek do cíle jsme dorazili v 19.05, máme 34% baterky, předpokládalo to 28, takže zase jsme jeli úsporněji. Jeli jsme od posledního nabíjení, které bylo 239 km, se spotřebou 15,7 Wh na kilometr a celková spotřeba byla na téhleté cestě úplně stejná, 15,7 kWh na 100 km. Máme ujeto dneska 760 km za 9,5 hodiny. Sedadla jsou v modelu 3 i na dlouhou cestu celodenní sezení velice pohodlná. Mají moc pěkně udělané ovládání bederní opěrky, tak aby se vám to přizpůsobilo tak, jak je vám to příjemné. Co mě trošku na dlouhé cestě, co cítím, je, že jak se mi noha opírá prostě v botě o patu, tak tam tu patu trošičku cítím po těch 9 hodinách, respektive za jízdy si různě dávám nohu, když řídí autopilot, tak abych ji neměl opřenou o tu patu. I podvozek je naladěn na tu dlouhou cestu příjemně, na těchto 18-palcových kolech to ty dálnice žehlí pěkně a pneumatiky se teďka, když jsme přijeli, tak bylo 630 stupňů Celsia, pneumatiky se z raných 2,9 atmosféry zahřály na 3,2 atmosféry. V hotelu v Itálii mě nechali dobít auto na cestu zpět, jinak jsem během pobytu dvakrát nabíjel na AC stanicích, to znamená na střídavým proudem na veřejných stanicích, které byly gratis u restaurací. A jednou jsem nabil na superchargeru. V hotelu jsem nabíjel 16 ampéry a zajímavé je, že v Itálii je v síti napětí pouze 205 až 210 V, to znamená, že ten výkon je o něco, řekněme, o 10% nižší než v Čechách. V Itálii jsme pořídili ještě takovou objemnou rekreační věc, plus jsme nakoupili nějaké potraviny, takže jedeme o 40 kg těžší, celkem asi 320 kg.
ta naše posádka lidi, respektive dospělák a tři děti plus batožina. Vyjíždíme z Itálie, je 10.28, máme 96% nabito. Budeme dvakrát nabíjet. To první nabíjení by mělo být na 30 minut a to druhé nabíjení na 25 minut. Je 29 stupňů venku, krásné počasí, sucho, že ta spotřeba by mohla být zase velice rozumná. Tohle podle mě bude zanedlouho úplná samozřejmost, že tady vidíte v Itálii, na severu Itálie, zastínění automobilů při jejich parkování, plné fotovoltaiky. Na každé střeše rodinného domu fotovoltaika. Mimo dálnice je v Itálii na těch nekonečných 50, respektive 70 km hodině a neuvěřitelné množství kruhových objezdů. Tak máte spotřebu kolem 14 kWh na 100 km a před najetím na dálnici, potom při cestě z Itálie, máme potom spotřebu 15,3 průměrnou, trošku nám klesla a doposud jsme spotřebovali 164 kWh. Tak jako na českých dálnicích, i v Itálii je na dálnicích neuvěřitelné množství kamionů. Jedeme ve všední den ve čtvrtek. Italové si povídají za jízdy během zácpy. Postřeh k elektromobilu pro ty z vás, kteří to neznají. V zácpě na dálnici vám spotřeba výrazně začne klesat, protože to auto nemá žádný odpor vzduchu a má úplně minimální spotřebu. To znamená, na rozdíl od spalováku, vlastně ta spotřeba v zácpách je úplně minimální. Modré kolečko 130 max, to je inteligentní adaptivní tempomat, ten používám rád. Pouze ho nenechávám zrychlovat, zrychluji se sám, protože to má vliv na spotřebu. Jsem schopný jet s menší spotřebou, když si sám zrychluji, než když zrychluje ten automat, tempomat. A ten takzvaný autopilot používám relativně zřídka, to samořízení. Já rád řídím sám. A zároveň ten autopilot, když jedete a potřebujete předjet, tak když dáte blinker, tak ho tím deaktivujete. On v té základní verzi autopilot umí pouze udržování v pruzích v jednom pruhu. Před námi je na cestě domů přejezd Alp mezi Itálií a Rakouskem. Máme 63% baterii, auto ukazuje po prvních 135 km spotřebu 16,5 kWh na 100 km a předpovídá, že na nabíječku dojedeme s 37%. Blížíme se k prvnímu superchargeru a auto si předehřívá baterii kvůli rychlému nabíjení. Ve 13.12 podle plánu se 38% baterky, to znamená s menší spotřebou než auto předpokládalo, jsme dojeli do Villachu na superchargeru. Auto ukazuje na 240 km spotřebu 16,7 průměrnou. Největší spotřeba zaznamenaná byla při přejezdu Alp 17,8 a zatím jsme celkově na mírně vyšší spotřebě teďka 15,6 a už jsme spotřebovali 200 kWh elektrické energie. Nabíjíme obvyklými 110 kW a auto doporučuje, abychom zde byli 30 minut. Tentokrát na nabíječce ve Villachu jsme jedno ze 4 aut, které se teďka na těch superchargerech nabíjí. Při odjezdu poprvé zažívám situaci, kdy je obsazeno 8 z 8 superchargerů. Na superchargeru jsme nakonec byli nějakých 40 minut, protože nám prostě dlouho trvalo se občerstvit a
odskočit si a pak si umýt ruce a tak dál. To znamená, máme 94% nabito, ještě se nabíjí 26 kW a vyjíždíme na cestu. Další předpoklad je, že budeme nabíjet s 15% předvídní. Je 16.45, 27 stupňů Celsia, máme 26% baterky, původně to odhadovalo nějakých 15, jestli to nepletu. Ujeli jsme 307 km a máme se spotřebou 15,3 a celkově máme necelých 1600 km a spotřebu 15,5 kWh na 100 km. Na tomto superchargeru je 12 stání a jsou tady celkem 4 auta. Zároveň je tady zázemí restaurace s dětským hřištěm, myčky, benzínky a byly. Pomoc! Pomoc! Jak to, že můžeš skákat? Čekáme na dokončení nabíjení na superchargeru a děti tráví čas po té, co jsme se protáhli tím, že hrají hry. Je 17.13, máme 81%, jsme tady trochu déle, než bylo potřeba, protože jsem nemohl odtrhnout děti od toho, aby přestali hrát hry. Těch 41 kWh, co to dobylo, by stálo 12 euro, nicméně díky tomu, že zhruba tucet lidí využilo můj referenční odkaz a objednalo přes něj svoji Teslu, tak já mám to supercharging gratis, to znamená ten Eurotrip mě na nabíjení nestál vůbec nic. 17:45 vyjíždíme z vídeňského předměstí a bohužel nás čeká zácpa ve Vídni před námi, protože jedeme do té čtvrteční podvečerní špičky. Před námi tedy ještě 210 km, 2,5 hodiny a před 8 bychom měli být doma. Jako všechny adaptivní tempomaty a taky v Tesle je to perfektní pomocník v zácpách. Celkové náklady na cestu Brno, Benátky a zpět byly dvakrát 1470 euro za mýto v Itálii a jednou desetidenní dálniční známka 940 euro v Rakousku. Supercharging byl gratis, celkové náklady tedy byly 38,80 euro na celou cestu. 19.52 jsme dorazili po 9 hodinách a 20 minutách domů, máme 29% ještě v baterce. Od posledního nabití jsme ujeli 224 km a měli jsme spotřebu 16,6 a celkově jsme tedy na tomhle Eurotripu urazili 1814 km a spotřebu máme krásných 15,7 kWh na 100 km a spotřebovali jsme 284 kWh elektrické energie. A tu vzdálenost dneska jsme urazili za 9,5 hodiny necelých 800 km. Mohu vřele doporučit to vzít, abyste jako tatínci vzali dvakrát do roka děti sami a užili si je ty děti a hlavně nechali maminky, vaše partnerky nebo ženy milované si od vás a od těch dětí odpočinout a nabrat síly tady po koronaviru, když jsme byli nasáčkovaní doma, že jo, museli se o nás starat. A věřte tomu, že to rozhodně prospívá šťastnému vztahu dlouhodobě. Něco o tom po 24 letech vím. Jak jste viděli, tak na plánování trasy a plánování dobíjení jsem použil přímo vystavenou navigaci od Tesly. Kdybych řídil jiný elektromobil, tak použiju aplikaci, která se jmenuje A Better Route Planner z angličtiny a Better Route Planner, kdy tam zadáte, jaký máte elektromobil, různé parametry, jak bude zatížený, ono to krásně naplánuje trasu, kudy byste po té Evropě mohli jet. A potom, když jde o to hledání toho nabíjení potom v místě, kudy projíždíte, nebo tam v té destinaci, tak na to je nejlepší podle mě aplikace Plug Share. Někdy o ní natočím samostatné video, kdy si vlastně zadáte tu destinaci nebo pustíte si navigaci, ona vám to ukáže, kde jste a ukáže vám to, dáte si filtr, zapnete si filtr
kde, jaké chcete typy nabíjení, a pak vlastně vám to ukáže různé místa a pak vám to zase ukáže fotku, jak to tam vypadá, může vás to tam odnavigovat, napíše to tady, jaké jsou tam, co je tam k dispozici, jako třeba toalety a tak dál, jaké jsou tam typy těch konektorů, a jsou tady i zkušenosti lidí, tak jako vy, tam můžete být zaregistrovaní, já to teda dělám, že tam i zadám, tak jsem tady nabil, i fungovalo to, kolika kilowatty jsem nabíjel a tak dál, takže plug Sare aplikace, která je na PCčku, tak na mobilních telefonech. Celou cestu jsme jeli podle lokálních předpisů, to znamená 130 nebo 110 nebo 100 nebo 90, 70, 60, kolik kde bylo. V té Itálii, když tam je strašně moc, že, takových těch kruhových objezdů a mezi nimi se jede prostě 50-70, tak tam jedete prostě s proudem, který většinou v té Itálii je trošku rychlejší, než co je ta předepsaná rychlost. Na dálnici v Itálii v zúženích, kde je 60, tak tam jede nikdo méně než 90 a ještě policajti vás předjíždí 120, aniž by jeli s majákem, takže tam prostě člověk jede, tam by opravdu by na vás jako troubili, kdybyste jel 60, že, takže tam jedete s tou vlnou. Ta spotřeba mě nevelice mile překvapila už na těch mých testech dojezdu, co jsem dělal, že z Karlových Varů nebo Brno Liberec, tak bylo zřejmé, že prostě v situaci, kdy je sucho a teplo, a to je jedno, jak je teplo, klimatizace nemá skoro vůbec jako vliv na spotřebu toho elektromobilu. A když máte rozumně napumpované pneumatiky, že jo, tady doporučujete Tesla 2,9 atmosféry a ono během se to trošku zahřeje ještě, navíc ta pneumatika, a plus teda tady na těch aerodynamických 18-palcových kolech, ta spotřeba je fakt jak víno. To jsem strašně mile překvapený. Autopilot Tesly, to znamená ten inteligentní adaptivní tempomat, ten fungoval velice, řekněme, velice kultivovaně, moc rád ho používám. Pořád samozřejmě jsou tam momenty, které ještě bude Tesla ladit. Jednou se stalo na té cestě, kdy se ta Tesla hodně lekla a začala relativně intenzivně brzdit, a to byl silný přechod mezi ostrým stínem a řekněme světlem, ostrým světlem, slunečním denním světlem, když se vyjíždělo z jednoho alpského tunelu, tak to opravdu začala hodně, hodně intenzivně brzdit, že se bála nějaké překážky. A párkrát tak jako jemně přibrzdila, asi čtyřikrát na té cestě, na těch 18 kilometrech. Jednou byla situace úplně jaksi přehledná, nevím proč se to stalo, a třikrát, když se přiřížil kamion, tak ona se prostě toho velkého předmětu tak nějak jako lekla a trošku to zbrzdilo. To znamená, že zhruba jednou za 300 kilometrů té jízdy se stalo, že ten autopilot tu situaci vyhodnotil jinak, než bych ji vyhodnotil já jako řidič. Jedna zajímavost, my jsme spotřebovali 285 kWh na tu jízdu tam a zpět. Zároveň jsme v té baterii, když jsme vyjížděli, tak jsme ze sluníčka měli nabito 72 kWh využitelných od nás z domu. A v Rakousku ten energetický mix teďka v létě má 105 gramů CO2 na vyrobenou kilowatthodinu spotřebované. Oni vyrobí ještě, ta jejich výroba lokální ještě nižší, ale oni musí něco přikupovat jako země. A my jsme na superchargech téměř výhradně nabíjeli v tom Rakousku čtyřikrát. A jednou jsem trochu nabíjel v Itálii, kdy Itálie není zřejmé, jak má ten energetický mix. Určitě bude špinavší než ten rakouský, ale zároveň to mám i kompenzováno tím, že jsem na začátku měl plnou baterku zase ze sluníčka nabitou. A teď to zamyšlení. 285 kWh, které bylo spotřebované, tak když to vezmu, vzal bych, že to bude těch 105 gramů toho rakouska, CO2 na kWh, vezmu 15% ztrát při nabíjení, znamená, té energie bylo dodáno do toho auta o 15% víc a vydělím to 814 km, které jsme urazili, tak je to 19 gramů CO2 na kilometr, který jsme ujeli, a byli jsme v tom autě 4, takže se bavíme o to, když to zaokrouhlím nahoru, že to je 5 gramů CO2 na kilometr, který jsme urazili jako posádka na tady tom Eurotripu. Tohle bylo naše zatížení životního prostředí na tomhle Eurotripu. Kdybychom jeli, my jsme vlastně donedávna jezdili vždycky spalovacím autem, když jsme měli Mercedes třídy B benzínový, nebo jsme si od táty půjčovali, když jsme měli už jenom elektrický automobil, půjčovali Yetiho benzínového, tak to auto, když jedete podle předpisu 130 po dálnici, tak se nedostanete v podstatě naložené auto pod 7,5 litru spotřeby. A tam se bavíte o tom, že máte potom na osobu, na tomhletom Eurotripu bychom měli spotřebu, nebo tu ekologickou zátěž 45 gramů CO2, 9x víc.
A kdyby jsme jeli naftovým autem, který má 5,5 litru spotřebu, tak je to 35 gramů CO2 na osobu, to znamená, je to 7x víc. 6x víc, nebo necelých 6x víc by to bylo, kdyby jsme jeli autobusem, 27 gramů. A kdybychom jeli vlakem, tak je to podobně jako toho benzínového auta, 46 gramů na osobu CO2. A kdybychom letěli letadlem, tak je to 60x víc, než když jsme jeli tou Teslou. Tak je to na kilometr, který urazíme tím letadlem, tak je to 254 gramů CO2, který bychom měli znečištění životního prostředí. Každý z nás, ty čtyři, kteří jsme jeli nebo se přepravovali. A to ještě, když se bavíte o vlaku, autobusu, letadle, tak pořád je to jenom vlastně od toho místa, odkud to vyráží ta hromadná doprava a kam přistane. Že? Vy stejně se tam musíte ještě ty poslední míle, což to jsou desítky kilometrů, zase se musíte něčím ještě přepravit extra. Zároveň je dlužno říct, že samozřejmě, když pojedeme v zimě, tak ta zátěž na životní prostředí nebude 5 gramů CO2 na osobu, bude to třeba 2x nebo 3x víc, ale pořád to bude radikálně méně, než kdybychom letěli letadlem. A pořád to bude výrazně méně, než kdybychom jeli konvenčním autem. Čím déle máme Model 3, tím víc mám to auto rád, musím říct. A je to nejlepší auto, které jsem v životě měl. Z mého pohledu je krásné, je silné, neskutečně silné. Je velice pohodlné na ty dlouhé cesty a samozřejmě i na krátké. Je pro pětičlennou rodinu úplně komfortně prostorné, je neskutečně úsporné a je velice ekologické. Pokud prosím seriózně zvažujete, že se půjdete do Tesly, prosím pěkně využijte můj referenční kód, budete mít takovýhle Eurotrip potom gratis a mě tím taky podpoříte, ale musíte přes ten referenční kód pod videem, musíte přes ně tu Teslu objednat, tak jimhle to uděláte až po objednání, tak už to nejde použít ten referral link. Pokud se trochu zajímáte o elektromobily a fotovoltaiku, tak je nejvyšší čas zmáčknout to tlačítko a začít odebírat tento kanál. Prosím pěkně, příprava každého videa zabere 15 až 20 hodin času. Moc krát děkuji těm z vám, kteří už se rozhodli, že se stali patrony a pravidelně mě podporují jako nezávislého autora. A pokud máte rádi obsah, který tvořím, prosím pěkně, staňte se patronem kanálu Elektrodeb, protože prostě to není perpetuum mobile, ty věci se nedějí sami o sobě, mě to baví, dělám to primárně, jaksi nezištně proto, protože mě to téma baví, žiju tím a chci se dívat jednou našim dětem do očí. A zároveň, pokud ten svět vidíte podobně, prosím, podpořte mě jako autora. Mějte krásný den a zase za týden.